Zdravím vás. Já teda vlastně začnu tím úvodem. Asi jste si toho všimli, že byla nějaká teď jako karanténa, že byla krize, že tady koronavirus ještě stále vlastně ta karanténa nějakým způsobem probíhá. A my vlastně jsme najednou z ničeho nic, asi a spoustu z nás jako by otočil z ničeho nic jako business klienti. Někteří klienti museli zavřít po dobu karantény, dost významní klienti. A nejenom prostě jsme se dívali jako všude kolem nás, prostě začínají mít problémy a řeší jako některé jako naši kamarádi, co mají restaurace a kavárny neustále a dívali se jako, co to je. A z ničeho nic jakoby přišla aplikace Sebou, která vlastně, když to zjednoduším, pomáhá vlastně s objednávkami jak pro rozvozy, tak pro okýnka. A vlastně ten dnešní talk je hlavně o tom, jako jak jsme to dělali, protože to vzniklo v extrémně rychlém čase a muselo to vzniknout v extrémně rychlém čase. A chtěl bych jako to nějakým způsobem popsat, jak jsme k tomu přistupovali, jak je potřeba přístup jak toho designéra, tak i toho vývojáře. O tom asi někdy bude víc mluvit hlavně David. A já se dneska zaměřím víc na ten design a na ten přístup i k tomu celkovému produktu. A my vždycky vlastně se držíme tady těchto našich malých akciček, jak to zmínil. Tak vlastně se snažíme to dělat co nejjednodušší. To znamená, aby ta aplikace byla zbytečně složitá, aby tam nebyly zbytečné funkce, aby se zaměřili na to, co je opravdu nejvíc potřeba a aby to přineslo tu důležitou hodnotu. To znamená, aby ten člověk, který pak tu aplikaci bude používat, aby vlastně to dělalo to, co on chce a mohl s tím fungovat v reálném prostředí a nemusel to jenom otestovat a nebyl to nějaký jako jednoduchý prototyp, ale aby jsme byli my schopní vlastně přinést už jakoby hodnotnou aplikaci, ne plnohodnotnou, a na to jsou pak další iterace, ale hodnotnou. A pak je velice důležitá ta rychlost. A ta rychlost vždycky hraje prim, aby všechny ty složky, které jsou v rámci toho vývoje, šly co nejrychleji. Protože zrovna v kontextu tady Sebou a koronavirové karantény tohle bylo naprosto nutné a snažili jsme se to přinést co nejrychleji. A vlastně celkově se to dá zabalit do MVP, a s čímž vlastně, jestli to pro ty z vás, kteří neví, co MVP je, to minimum value product, tedy dodání co nejhodnotní, co, nebo vlastně produktu, který má minimální hodnotu na to, aby fungoval a se kterýho pak můžete vlastně otestovat a vyzkoušet, jestli tu hodnotu přináší a jestli to, jak tu hodnotu přináší a vlastně dále iterovat a zkoušet a rozvíjet ten produkt, místo toho, abyste třeba půl roku strávili ve vývoji, vymýšlením a nějakým jako testováním, tak pokud ta funkce nebo ta složitost není náročná, tak to můžete vykopnout velice rychle. A vlastně my se podle MVP snažíme stavět i projekty, to znamená velké projekty, se vždycky snažíme rozdělit do fází, aby vlastně ten klient s náma se velice rychle ověřil tu hodnotu, kterou přinese ta naše práce, ten náš vlastně buď web nebo nějaký jako produkt, aby velice rychle zjistil, že jo, že tohle má smysl a můžeme jít dalšími kroky, protože ten biznes se v tom průběhu jako vyvíjí. A vlastně celá ta Sebou aplikace vznikla jako tímhle postem, kde naše jako oblíbená kavárna Kafo tady ze Zlína a najednou napsala, že ale prostě nemůžeme čekat, jdeme prostě, otevíráme okýnko a začneme rozvážet prostě i vám jako domů do karantény, prostě balíčky, co si objednáte a jako v pohodě. A tady je vlastně jako David na mě, hele, Kafo rozjíždí rozvozy, chtěli by to řešit ty objednávky přes Instagram, uděláme nějaký formulář a jako nahodíš grafiku a říkám, OK, tak jo, to je v pohodě, jo. A není co řešit. A v tuhle chvíli, ve chvíli, kdy jako přijde takový jako challenge, a my jako challenge v Kripě máme rádi, tak jakoby musíte tady hrozně důležitý mít nějaké zkušenosti a nějaký mindset trošku hackathonu. A my jsme kdysi dávno v Kripě vlastně za náma přišel Michal Černý, že má doménu Honest Guide a že je domluvený s Jankem, že bychom vytvořili vlastně mapu, kde by byly všechny ty pointy, které jsou vlastně celé v těch jeho videích, takže jsme se jako celý jako studio zavřeli na 24 hodin společně s ním a začali jsme prostě designovat, vyvíjet a kde si co si, a hrozně jsme to tehdy jako překomplikovali a overthinkovali a najednou vznikl jakoby produkt, který jsme během těch 24 hodin nebyli schopni dodat, protože to bylo moc komplikované. Teď jsem se díval ještě jako zpětně na ty zdroje, my jsme tam dokonce vymýšleli aplikaci, že ta jako minihru, že vlastně duch bude honit ty ruličkáře po té Praze, což bylo naprosto jako absurdní.
to stihnout za 24 hodin. Ale z tohohle jsme se hrozně moc poučili a tohle nám dalo základ pro další projekty. Tím dalším projektem a taky takovou velice jako rychlou akcí byla Cvakačka. A zase se to vrací k tomu našemu kafu, a kde oni nám napsali, myslím si, ve čtvrtek, hele, prostě nás nebaví furt jako razit na kartičky ty razítka. Nešlo by to nějak zdigitalizovat. Já jsem se velice jako rychle podíval ještě večer na nějaké aplikace. Přišlo nám to, že to takový na nic. A vlastně v pátek sedíme s Davidem na obědě a on říká, hele, tak neuděláme to pro ně něco. A říkám, tak jo. A, takže jsme zase sedli. V pátek vznikla ještě první nástroj grafiky. To jsme si s nimi otestovali nějakou flow, jak to bude probíhat, jak bude fungovat ta funkcionalita. Protože vlastně ta funkcionalita funguje tak, že vy přijdete jako zákazník, ukážete QR kód, oni si to načtou přes foťák, dostanou se na váš profil, odcvaknou vám to, vám se to zobrazí, že to máte a jdete, frčíte. My jsme to dokázali dodat za nějakých ty 4-5 dní, jo, si to přesně nespomínám. Takže to bylo a velice rychlou verzi, kdy my jsme pak jako my jsme spustili a naběhli jsme tam za něma a že tak co a co a jako co tam vadí a co ne. A rychle jsme jako iterovali a zkoušeli, jak na to vlastně jako ti zákazníci a reálně ti uživatelé jako reagují a mohli jsme právě zlepšovat ty další věci, což samozřejmě přišlo. Takže jsme velice rychle agilně reagovali na ty změny a na ty potřeby a velice rychle jsme jako zkoumali, jak ten produkt se vyvíjí, jak ti uživatelé s ním fungují a pracují. Takže vlastně to jako náš jako přístup MVP a vlastně ten jakoby proces vždycky je něco vytvořit, pak vlastně zjistit, naučit se o těch uživatelů, jak s tím pracují, jak to jako funguje, to zlepšit a zase zopakovat. To znamená ty zlepšení vytvořit, vyzkoušet, že to opravdu funguje, že to přineslo tu hodnotu, kterou my jsme od toho čekali a pak zase opakujeme. A ten proces jako, jako neustálý a u sebou to bylo intenzivnější. Protože když jsem řekl ok, a to bylo zase v pátek, tak jsem v sobotu přišel takhle do kanclu a otevřete ten sketch a vyskočí na vás jako toto. A teď jako designer prostě na vás jako teď se jako honí hrozně moc myšlenek, čím začít, co je nejdůležitější a na co se jako musím věnovat nejvíc. Pro mě vlastně, že jsem právě jako přemýšlel, jako první začnu jako nějakým UXkem, a čím, jak bude ta flow, jak bude uživatel, jaký bude ten princip té aplikace. A vlastně jako ještě musíte přemýšlet, že to musí mít nějakou vizuální identitu, že to musí být rychlé na vývoj, to je velice důležitý. Nesmíte toho vývojáře tím jako zasekat, nesmíte mu jako házet ty klacky pod nohy. A zároveň to UX musí být mega jednoduché. Já mám vždycky, jako fyzicky vás to musí jako těšit, jo? Že ve chvíli, jako to používáte, některé ty prvky, tak jako je to fakt potěšení. A hrozně důležité je myslet na toho developera, jak jsem říkal. Ten je ten vlastně jako hlavní člověk, který je v tom procesu to MVP jako zásadním člověkem. A vy musíte připravit design tak, abyste mu nepřinesli jako zbytečné jako trápení s nějakými prvky, které on by se tím jako zbytečně zasekl. To znamená, musí se to dobře kodit ale musí to být použitelné. A to je vždycky jakoby princip jakoby celého toho. Nemůže dojít do stádia, kdy vidí celý ten design a řekne tohle osekáme a najednou je to nepoužitelná aplikace. To celý ten design musí být tak dobře postavený a musí být částečně tak jednoduchý, aby vlastně z toho nešlo vlastně skoro nic vyhodit, aniž by to ovlivnilo funkčnost té aplikace. A pro nás v Creepy ještě je takový jako malá mantra, musí to být vždycky, jako musí to být boží, musí to být dobrý a musí by to být jako trošku jako nějaké standardy. My jsme u sebou šli mobile only a vlastně u Cvakačky jsme šli mobile only. To nejsou iOS aplikace, jsou normálně webové aplikace. Cvakačka má PVAčko, tím pádem se tam začínáme hrát s těmihle věcma, ale u sebou jsme šli mobile only a to bylo jako zásadní z několika těch důvodů. A tím prvním je, že jsme věděli, že ten uživatel půjde z Instagramu. To znamená, že půjde z mobilu a není potřeba desktop. A tím pádem jsme úplně škrtli desktop a neřešili jsme. A díky tomu nemusíte řešit více breakpointů a máte méně práce s laděním. A jako designer máte jako omezený prostor a nevymýšlíte ty kraviny kolem. To znamená, nepřidáváte tam nějaký sidebar, jak si věci, které nejsou jakoby potřeba. A zároveň je to rychlejší na design jako samotný, protože díky tomu jste schopní se zaměřit na věci jakoby omezený prostor a nemůžete tam vymýšlet jako věci, které jsou jako good to have, ale nejsou prostě velice jako potřebné. No
A vlastně ten proces začíná jakoby pro mě tady, kde vlastně jako procházím, i když tohle, když jako někteří řeknou, hele, dribble, to je tako, jako až moc, že tam je to až někdy jako extrém, tak tohle je jako výborná inspirace, protože z toho použijete třeba 10 až 20% a vidíte jako velice rychle, máte overview o tom, jak to vizuálně postavíte, kde si inspirujete, jaké prvky byste mohli použít, co je rychlé, co není rychlé a jdete velice, jako velice rychle, takhle můžete vyvinout nebo přijít jako docela zajímavým designem. Já jsem měl to štěstí, že vlastně jsme tou dobou už měli téměř hotový design pro novou verzi cvakačky. Tím pádem vlastně jsem dával jako logický smysl, aby už některé komponenty měly i předvyvinuté, což byla jako velká výhoda a velké ušetření času, takže logicky, než jako rýpat do něčeho a vytvářet úplně zase nový vizuální styl a s ničím se tam jako hrát nedávalo absolutně smysl, takže jsem logicky šáhl po designových prvcích a komponent, které už byly vyvinuté ve cvakačce. A vlastně ta flow jsem se snažil držet co, jako, co nejjednodušší. To znamená, pro mě bylo zaprvé jako zásadní vysvětlit tím zákazníkům, o co jde, jak to jako funguje. Takže to byl nějaký první screen. Pak tam dát seznam jídel nebo tu nabídku a samotná objednávka, kde vyplníte vaše jako osobní údaje a done. To je všechno. Nic víc, nesmí to být složitý, musí to být jednoduchý i pro to uživatele. A vlastně jako basic pravidlo toho UX, žijete se vždycky do role zákazníků, ale v tomhle případě bylo nutné, aby jsme vžili do role těch podniků. Pro nás ten podnik možná v určitém stádu byl důležitější než ten zákazník toho podniku. Protože karanténa vlastně donutila ty zákazníky jako překonat větší, jak bych to řekl, byli v podstatě připraveni pro ten podnik udělat jako i cokoliv, i kdyby to byla třeba horší aplikace. A což se naštěstí jako jsme neudělali, ale principiálně jsme se zaměřili na to, aby ten tomu podniku se to dobře administroval, aby jsme jim nepřinesli nějaké úskalí, ale zároveň, aby ten zákazník si co nejrychleji objednal a nemusel nad tím jako přemýšlet a nemusel se mentálně u toho vyčerpat. Takže vlastně tohle byl nějaký první screen, my jsme vysvětlili, o čem to je, kde co je, člověk jako začít si vybírat, potřebovali jsme jako na začátku jim to vysvětlit, aby to pochopili. A to další fázi vlastně, a to je ten zásadní, byl ten samotný seznam té nabídky. A vlastně jako jsem samozřejmě jako to nejjednodušší, co bylo, jsem se začal jako chodit a díval jsem se na nějakou inspiraci, kde to nějakým způsobem jako udělat. A zrovna jako pár dní předtím, než jsme začali se do toho pouštět, tak 4 poker rozjeli svoji objednávku. A tady jsem jakoby se na to podíval a mě hrozně štvalo a hrozně mi vadilo, že abyste si vybrali to jídlo, tak jste museli jít doprava a dát počet porcí 1. Jo, což mi přišlo jako hrozný voprus a já jsem si jako chtěl prostě, aby vlastně člověk nejdřív potvrdí to, že chce toto a pak až si volí počet kusů. A zároveň dáme jídlo a tady to měli tak jako až příliš složité minimálně v tom, že dáme jídlo mělo košík. A ten košík mi v tuhle první fázi, aby to bylo velice rychle, nedávalo smysl, protože jsem to viděl jako překážku v tom, že bych tam přidával nějaký krok navíc, který by toho vývojáře mohl zbytečně jako zasekat. Musel bych to designovat, muselo by se tam přidávat další krok, muset další screen, různé funkce na tom screenu. A viděl jsem, že to jde jakoby sjednotit do vlastně jednoho screenu. Takže vzniklo toto. Vlastně nahoře indikace, ve kterém jste kroku nakonec, a to asi o tom budu mluvit později, jsme zjistili, že tohle vůbec není potřeba, protože ten proces byl tak jednoduchý, že tohle byla jako nice to have. A zaklikávání nabídky jako pomocí checkboxu. A tady vlastně jakoby docházím k tomu, jako, hele, tak, jakože vlastně, když dáte ten checkbox, tak máte fakt jako jasný, že jste si to vybrali a vlastně jako jste si tím jistý, až pak si vlastně vybíráte ty počty kusů. A zároveň jako držet sloupce, aby se v tom člověk rychle orientoval a nepřinášet do toho žádné další zmatení. Samozřejmě kusů, tady vidíte, že prostě ta první verze, my jsme pak dostali feedback otočit pluska, minuska a vlastně takhle jsme jakoby řešili, ale tady si jako velice rychle vyberete. Máte jasně identifikované, co jste si vybral. Dalším screenem bylo vybrání vlastně nebo ta objednávka. Tady není moc co řešit, jo. Tady jenom si vlastně, jako vy si to vyzvednete v kafu, nebo vy si to dovezete domů, nebo vy si vám to jakoby dovezou, nebylo potřeba nic složitého řešit, zase jednoduchý, nebylo potřeba přidávat dalších kroků, ta aplikace musela zůstat velice jednoduchá.
A ten třetí krok bylo buď jako, že když si to vyzvenete, tak dobrý. A takový jako trošku na prd bylo to, že vlastně tím, že jsme neměli platební bránu zařízenou, nebo teď se na ní jako usilovně maká, a nebylo vlastně nějakým způsobem tedy jako vyřešené, že jak oni teda zaplatí tu objednávku, když jakoby kafo není schopné jet s tím terminálem a nemůžu zaplatit kartou, a bylo zakázané vlastně jakoby platit hotovosti, nebo se to nedoporučilo, až nevím, jak to přesně bylo. Takže jsme museli přistoupit k tomu, aby převedli peníze na účet. Takže ale zase jsme se snažili jakoby naproti, to znamená, mohli si skopírovat číslo účtu, vůbec jenom kliknutím na ten input, mohli si na ten ikonku, mohli si skopírovat ten variabilní symbol, aby jsme to usnadili něco nejvíc. A vlastně jakoby docela dost důležitá zásadní věc bylo jakoby ty objednávky. A tam pro nás bylo velice důležité, aby když vlastně pojedou, budou rozvážet ty věci nebo ty objednávky, aby velice rychle mohli si do Google mapy jakoby rozkliknout nebo to takhle. První bod byl teda vlastně, aby dokázali zavolat tomu člověku, že hele, jedu. Jo, takže prostě jenom rychlý button na číslo, kdy mu to začalo, prostě když to zmáčknu na tom telefonu, tak mu to začalo telefonovat. Easy peasy. A další věc, ve chvíli, kdy ta objednávka je ready, zakliknete, už se vám tam nezobrazuje v tom výpisu, víte, že to prostě je dán, máte to ve vyřízených objednávkách. Třetí věc, důležitý, bylo vlastně jakoby adresa. To znamená, že když klikne na tu adresu, tak se mu to zobrazí v Google mapách, tehdy byly teda, jsou nastaveny Google mapy, tím pádem on to nemusí jako kopírovat, zadávat to někam, takže jako maximálně jednoduchá a jako maximálně jakoby přívětivý přístup pro toho, kdo to rozváží. A poslední věc, prostě vidí, co má v té nabídce, to je jako úplně asi basic, kterou musí mít nějaké jako základní věci. Takže jakoby z toho, tady z těch kroků, které vlastně vznikly v té první fázi a vlastně co jsme se poučili z nějakých jako našich projektů, vlastně vzniklo tady dál jako malé doporučení spíš pro designery a možná i pro vývojáře, když budete mluvit s designery, je vlastně neřešte tam žádné animace, to vůbec není potřeba, to nikdo neřeší, jako pokud teda neděláte hru MVPčkem, což nedokážu představit, ale třeba někdo, a neřešte tam animace, neřešte žádné interaktivní mikrointerakce, to není potřeba v té první fázi a nedokážu si představit jakoby případ, kdyby to bylo potřeba. A držte grid a jednoduchost. A to se stává mně, obzvlášť, protože občas některé ty prvky vyjedou přes nějaký grid a není to potřeba. A takže ta aplikace, čím jednodušší to je, i v rámci nějakého bootstrapu nebo čehokoliv, tím líp. A co nejvíce recyklovat komponenty, to je zásadní. A můžete jít až do toho, nejenom v tom, že musíte mít mindset toho, že ty komponenty se musí nějakým způsobem opakovat, headline se musí opakovat a musí jich tam být co nejmíň, aby se to co nejrychleji kodilo, protože vlastně celé sebou i cvakačka jsou, a vlastně i Honest Guy jsou vyvinuté na Vue. Tak jsme právě pracovali s tím, aby jsme zachovali tu komponentnost a nepracovali a furt se nevyvíjeli nové a nové prvky, ale aby jsme se snažili co nejvíce držet těch prvků, proto třeba kartička té objednávky je zároveň stejná jako kartička té položky pro toho uživatele. Takže co nejvíce recyklovat a zároveň to platí do toho designu. To znamená, že můžete jakoby i jako vývojáři si sednout a vzít si nějaký jako už hotový UI kity, které dost často jsou funkční a jsou super a můžete s nima pracovat, pokud nemáte nějaký hodně specifický jakoby problém, který řešíte. A tohle i s tím způsobem byl specifický problém. A vlastně důležité myslet, že ve chvíli, kdy se řeší celá ta aplikace, tak ten frontend je asi na 150. místě v seznamu úkolů a developmentu celé té aplikace. To znamená, že ten vývojář musí vyřešit databázi, musí vyřešit celý backend, jak se tam bude štrudlovat, jak se bude to administrovat, jak bude fungovat ta logika. A ten frontend je vlastně až tak jako sranda na závěr, ale která ho nesmí zbytečně zasekat, protože má za sebou jako hroznou štreku práce, kterou musel jakoby udělat, aby ta aplikace byla aplikací. A jsou takové, přes jako si pak říkáte, když si pak na to vzpomenete, jakože třeba zapomenu to heslo a teď jako musíte vyřešit ty maily a jsou takové drobnosti, které pokud už jako nemáte třeba z minulých projektů a my jsme naštěstí něco měli, tak to musíte řešit znovu. Takže make it easy v jakémkoliv prostě soustředit se na to, aby to bylo co nejjednodušší. Super, my jsme to jakoby, všechno tohle se nám povedlo, my jsme to nějakým způsobem spustili, sláva na zdar výletu. Ten čas byl 2 dny.
To znamená, my jsme od toho, že já jsem sobotu na to sedl, David vlastně sobotu začal vyvíjet, neděle, pondělí jsme šli ven, pondělí, který už nejsem jistý, ale myslím, a vlastně a aplikace byla jakoby nachystaná pro to, aby Kafu mohlo prodávat, aby oni byli schopni prostě přejít tu krizi a byli schopni nějakým způsobem vykryt ty mezery v těch objednávkách a hlavně, aby pomohli prostě tím svým uživatelským zákazníkům, aby si mohli vybrat. Ten feedback od uživatelů byl super, byl v pohodě, ta aplikace je dobrá, je to super jednoduchý, co se nám to líbí, jednoduše se to ovládá, není v tom potřeba nic dalšího. Kafo byl spokojený, jak měli nás zase ještě víc rádi, protože vlastně najednou viděli, všechny ty objednávky, bylo to pro ně jednodušší a oni se mohli soustředit na to, že svou práci dělá, to znamená dělání kafe, to znamená vydávání, placení a tyhle věci. Nakonec ten rozvoz nevyužilo tolik lidí, což bylo pro nás překvapující, protože ti lidi fakt chodili do toho okénka v těch prvních týdnech té karantény, kdy se všichni báli vyjít ven, tak prostě ti lidi fakt chodili i do toho okénka a zároveň to bylo super, to jsme i pak hodnotili super, že vždycky jsme vlastně třeba u některých kaváren čekáte, co ten den budou mít, takže ráno se díváte, jako sedíte a díváte si prostě na ten Instagram, co tam je za to, budete, abyste třeba na oběd šli. A ve chvíli se viděli celý ten týden v tom seznamu, tak i pro nás řekl, OK, tak ve čtvrtek jdu a díky tomu prostě i my jsme měli větší motivaci, protože jsme viděli celý ten týden v těch objednávkách. Takže jsme to spustili a začali jsme získávat nějaký feedback. Začali jsme řešit vlastně, co je tam lepší, co by tam mohlo být lepší, jak to udělat, posunout, jak zjednodušit ještě tu věc a jak to udělat ještě víc přístupnější, ale zároveň přidat tam funkce, které najednou vznikaly tím provozem. A ty jsme nedokázali odhadnout, jinak bychom si museli udělat jako hlubší analýzu a na to nebyl prostě čas. No a občas se stane, že vám prostě napíšu, a my jsme za to vděční vždycky, že nám píšou lidi na Instagramu, a že jsou tam dost aktivní, protože my se to snažíme dávat do těch stories a napsal nám právě Michal, že hele, jsem u Xák, líbí se mi tady, jak to děláte, tady máte Figmu, já se vám tam okomentoval prostě chyby, které tam jsou. A my jako OK, jako super, prosím to, tam prostě byl několik punktů, které by on udělal líp, my jsme si to ještě prostě okomentovali, ale prostě přišel s nějakým feedbackem, který my jsme vlastně ani nečekali, že přijde a pro nás byl v tu chvíli jako super, protože jsme byli hrozně zabraní v tom problému a chtěli jsme to vykopnout hrozně, hrozně rychle a jakoby dostali jsme fakt jako super konstruktivní feedback, takže za to moc děkujeme, a vlastně s Michalem jsme řešili dál, když jsme si nějak vykomunikovali tady ty věci a on říká, hele, dobrý, a kolik by to stalo prostě pro ještě jako jinou brněnskou kavárnu. A my jako, hele, nevím, prostě neřešíme, jako zatím to je naše pomoc prostě v rámci karantény, asi to bude zadarmo. A jako jo, já bych chtěl vás doporučit večerce, my jsme to mezi tím jako nasazovali na Hradově, na Zlínským tahem. A když jsme se trošku upravili a pak jsme to nasadili na večerku, vyhodili jsme to do jejich designu a až se nám pak ozvala Pikola ze Šumperka a chtěli to taky nasadit. Takže najednou jsme měli 4 kavárny a už jsme po těch 4 kavárnách, kdy jsme vždycky vzali celou tu aplikaci, vytvořili jsme databázy, udělali jsme jim jako vizuální styl, tak jsme z toho byli prostě takový jako docela utahaně. Říkali jsme se, hele, tak takhle jako to prostě nejde dál, to musíme zjednodušit, protože ta potřeba je větší a my tím můžeme pomoct jako mnohem více kavárnám a přejít tady tu krizi. Takže David zase, hele, uděláme si platformu, ať se s tím nemusíme vždy tak dřít. Uděláš mi na tom prostě nějakou grafiku a říkám, OK, v pohodě. A vlastně najednou jsme začali trošku, řízli jsme do toho designu, protože najednou jsme jako věděli, že ty potřeby začínají, že tu potřebu jako univerzální, to jsme začali univerzální ty šablony, ty vizuální styly, museli jsme vytvořit landing page, tady bylo jako výjimkami třeba, a to se dneska navazuje hezky na na ty no-code, my dost často na tyhle rychlé mikrosajty používáme Webflow, protože to moc nemá jakoby smysl to vyvíjet. A vždycky je to rychlejší. A pak hlavně ta zpráva je super, protože ty věci můžete velice jednoduše upravovat, iterovat, obzvlášť, když máte jakoby produkt, který vám fakt jako se každý den mění, obzvlášť, když vláda se večer sejde a druhý den vám řeknou něco úplně nového a musíte během toho dne zase na to začít reagovat a připravovat tu věc.
Ale tady jsme naštěstí dokázali přes ty komponenty, které jsme i přes ten styl, který jsme měli nastavené, jsme tohle, tenhle web nahodili během dne. Velice jako jednoduše jak design, tak i pak následný vývoj. Takže velice rychle jsme měli i funkční prezentační web, kde se vlastně jako mohli přijít ty kavárny a registrovat se do sebou. A vlastně momentálně jsme byli v tom stádiu, kdy OK, tak musíme zase nám přišel nějaký feedback i od večerky, i vlastně od Pikoli a od Tém a začali jsme zase jakoby inovovat, takže jsme začali prostě vylepšovat věci. A přišel další update, kdy vlastně jsme naskládali nějaké feedbacky, co byl docela fail, bylo to, že jsme neměli řazení objednávek v nabídce, takže jsme to začali jako řešit, přidali jsme nějaké nové vzhledy, aby ty kavárny a ty podniky si to mohly nastavit do vlastního vizuální stylu a další opravy drobných menších funkcí. No a vlastně jsme to vypustili a vlastně jsme šli zase jako zpátky jako skoro na start. Zase jsme si jako říkali, OK, tak jako je to dobrý, byl to dobrý update, jako dává to smysl, co jsou další vlastně jako věci na opravu. A my jsme s tím spuštěním toho sebou jsme přišli, jsme vypustili zároveň a motivovali jsme i ty kavárny, aby vždycky nám dávali jejich podněty, co chcou a nechali jsme o to i hlasovat. Takže díky tomu jsme pak velice rychle věděli, které funkce jsou potřebné a které my jsme schopni jako velice rychle dodat. Takže třeba například platba kartou má sice nejvíc hodnocení a my už na ně jako vypracujeme, ale je to náročnější proces, kdy se musí sehnat smlouva, kde si to si a nastavit procesy, ale vlastně díky tomu jsme byli schopni přijít ze spoustu jakoby funkcema a reagovat na tu potřebu, kterou měly ty kavárny reálně, i krom toho, že nám volali a ptali jsme si a byli jsme schopni nějakým způsobem a velice jednoduše a velice rychle s funkcemi, které byly opravdu potřeba. A vlastně přišel další update, my jsme to znovu vylepšili a ten velký feedback byl, hele, my tam potřebujeme fotky, ty fotky jsou pro nás zásadní, my řekli, OK, v pohodě, není problém, což nás donutilo prostě vlastně, když se vrátím, celkově jako redesignovat na jinou tu komponentu, kdy už jsme jako, nechtěli jsme jít cestou, co je Dáme jídlo, nechtěli jsme jít cestou, co je Volt, ani Bolt, Bolt a najednou jsme prostě stáli před tím, že jsme to museli trošku upravit, redesignovat a udržet furt a stále jednoduché, aby jsme to zbytečně zkomplikovali a nepřinesli tam zbytečné stížení. Takže z 0 na 100 za jeden měsíc. Za dva dny první verze skoro do hotového produktu jsme se dostali za jeden měsíc docela jako, řekl bych, raketovém tempu. Do teďka máme nějakých vlastně 80 podniků, které se do toho připojili a vlastně to využívají. To znamená, prošli naším schválením a momentálně to s tím jakoby pracují a proteklo přes skoro 1 000 000 korun, což jako je najednou zajímavý. A máme hrozně, to hrozné štěstí, že se do toho připojí podniky, které jako máme hrozně rádi a kterým jako fandíme a vlastně do kterých hrozně rádi chodíme. Takže možná, že jste to vysvětli z Brna nebo z Prahy, tak jste by to možná už někde zaregistrovali. A hrozně jsme rádi, že ten, jako, ty vztahy, které jsme vytvořili s těma kavárnama a teda s těma podnikama a hrozně nás to jako v tomhle jako baví a naplňuje. Takže toto jako je vlastně case tady o tom, jak vytvořit velice jako jednoduchý, ne velice, ale jako jednoduchý produkt, který můžete sice vyřešit přes Google Forms, ale my jsme šli vlastně touhle cestou, aby jsme to udělali ještě jednodušší. Aby jsme tam byli schopni vlastně vytvářet funkce, které pak v Google Forms vlastně úplně nejdou. A bylo to hlavně, a to je to nejdůležitější, aby to bylo hrozně jednoduché pro ty, kteří to budou spravovat. Ještě na poslední věc, než skončím, a to je podpořte ty podniky a utrácejte. To je, myslím si, po současné krizi, pokud vás teda nějak extrémně to nepostihlo, a pokud jste třeba i zažádali o tu 25, běžte, utrácejte, ať se to zase roztočí, hlavně pomožte, protože spoustu podniků prostě jako hrozně super a ti lidi jsou tam super a dejte jim, podpořme. Tak, to je všechno. Děkuju. Díky moc. Já jsem měl připravenou otázku. Jo, už vím. Hele, tady se v chatu se rozjela diskuze nad material designem a dalšíma takovýmahle věcma. Vy to máte připravený ve výučku, předpokládám. Ty komponenty jste měli připravený, takže to byla jasná volba, že to použijete. Ale dá se jako použít něco, co je přímo na tenhle případ, dal by se použít jako bootstrap? Aby to bylo právě pro ty lidi jako použitelný jako jednoduše?
Asi jo. My jsme vlastně ani na začátku nevěděli, že s tou budeme dělat šablony. To znamená, že vlastně tam budou různé styly. Takže pak bychom asi narazili na to omezení. Ale vlastně ten bootstrap jenom jako určitě by šel použít nějaký jako otevřený design systém. To možná, to asi jo. Ale vlastně nějakým způsobem tak my se chtěli, aby to bylo, nevím, a asi aby to bylo fakt jednoduchý. To znamená, úplně nepoužíváme bootstrap v tom smyslu, my z bootstrapu používáme asi jenom grid a ještě pak nějaké menší věci a už nepoužíváme ty další věci, takže s tím jako nemáme takové zkušenosti. A tohle bylo jako nějakým způsobem, jsme věděli, že máme kontrolu i nad tím designem a nad tím UX. A viděli jsme, že když tam budeme něco chtít vyvinout a bude to víc jako custom a neuvolní nám to ten systém, tak jsme to schopni udělat rychle. Ale jo, šlo by to použít určitě. Myslím si, že to je super přístup v rámci jako budování MVPček. A mám tedy dotaz z chatu od Václava Kionka. V těch prvních bodech přednášky, co je potřeba řešit jako první, jsem neviděl něco jako vyřešit zákazníkův problém. Teď se ptám z pohledu business model canvas. Už jste měli něco takového hotového ze clakačky? Jak jste teda přemýšleli nad tím, co ubrat? Ten zákazníkův problém jako docela jako, jako jednoduchý tady, není jako žádný rocket science. On si chce jako objednat a chce vidět, co je v nabídce. A samozřejmě my jsme pak byli nuceni, protože jsme to zjistili, jsme museli přidat tu fotku, ale ten problém byl docela jednoduchý a nebylo potřeba nad tím nějak moc jakoby přemýšlet, takže tam jsme nad tím ani moc nějakým způsobem jako nepřemýšleli, šli jsme docela rychle. A my jsme ze cvakačky použili vlastně ten vizuální styl a pár několik prvků, to znamená inputy, batmy a nějaké překlikávání, ale v podstatě větší, jako některé části jsme museli samozřejmě pro sebou jako vyvinout speciálně, to znamená třeba tu kartičku a další. Pak je tady otázka, kolik lidí pracovalo na tom projektu? No, ten jako hlavní vývoj má furt na starosti David. Furt on nějakým způsobem jako na tom hlavně maká. Já mám na starosti design, vlastně pak ještě kolega Zdeněk pomáhá vlastně a maká taky na UXku a na dalších jako věcech, i co se týká nějakých jako sběru feedbacku od těch kaváren. Pak máme vlastně jakoby Verču, která maká a vlastně komunikuje s těma kavárnama, ve chvíli, kdy je schválíme. Takže vlastně skoro celé studio, až kolega vlastně pracoval, Tomáš makal na tom na landing page, takže vlastně skoro celý tým, to by se dalo říct. Ale ten hlavní vývoj, ten backend a celý ten základ je zatím jenom David.